Ty lidi, je to neskutečný, ale finální verze zápisníku a trénink. Jediný, co ještě tak trošku jsem ještě zmenšovala tohleto, protože jsem chtěla trošku to menší, a co celý, tak jsem to musela posunout sem, protože jsme se rozhodli, že uděláme kroužkovou vazbu, tím, aby se to prostě v tom tréninku líp otvíralo, takže vlastně všechno, co tady takhle jako mám, tak jsem musela posunout ještě takhle částečně na stranu, protože to je takový křivý, ale já z toho hroznou radost. Jo, a určitě jsem říkala, že tady to budeme chtít obou strany, ať si tam to můžete napsat prostě co nejvíc a neplejtváme zbytečně papírem a stránkama, takže ach jo, vypadu. Já nemůžu věřit, že posíláme do výroby. Mrkejte, co to tam máme? Takže takhle momentálně vypadá můj kufr. Tudíž, jdem si jeden rozdělat a já jsem tak zvědavá. Ježišmarja. Takže tohle je úplná náhoda, neměli tady být takhle brzo. A já jsem ho ještě neotevřela. Takže vlastně, když teďka jedu na focení, tak jsme si řekli, že to uděláme takhle, že rovnou nafotíme i ty diáře. Oh. To je boží. Ano. Samozřejmě. Obou strany. Tohle je něco... Oh, bože. Prostě. No. A aby toho nebylo málo, tak nekončíme ještě a tady ten sešítek, zápisníček, který byl prostě prvotně jenom nějaká jako myšlenka něčeho, co jsem tady třeba ještě neviděla a co mě samotný prostě tady na trhu chybilo. Zápisník na tréninky. Já si tréninky svoje zapisu od 2017. Od 2017, kdybyste chtěli dohledat, všechno mám prostě v zápisníkách zapsaný. Ani se neptejte, kolik jich je, mám jich hodně. Záměrně, tady to je moje fotka, tady to dole. Záměrně jsem nechtěla, aby byla nějaká jako obří, protože to mi v tom tisku taky říkala, že by ta fotka měla být větší. Ne, já jsem prostě chtěla, aby to bylo jako sem tam, ale sem tam. To samý tady vzadu. Pak je AF, klasický logo, a zase opět je to takový minimalistický. Ten design je záměrně takovej, že je to prostě jako imitace nějaký kamenný zdi, jo, nebo něčeho takového, že to nemá být jenom jako prostě, není to někde tady zlomený, jo, je to prostě fakt ten nátisk toho. No a když pak vám ukážu vevnitř, tady máte cvik, jaký zrovna jdete, tady ty políčka, jestli je vidíte, jsou tady takový malý okýnka, tak ty máte na čísla, jo, na zapisování, první cvik, druhý cvik, třetí cvik, 10. Takže můžete 10 cviků na celý trénink, potom série krát opakování, takže třeba, nevím, 2x10, poznámky, do těch já osobně si třeba píšu, jestli tam je nějaký rest pause, nebo jestli tam je schazovaná série, různě jako intenzifikační techniky, nebo jak dlouho mám kontrakci, jestli tam mám prostě 3 sekundy to podržet v kontrakci, jo, třeba nějaký přítahy, nebo něco podobného, nebo pauzovaný dřepy, tak třeba jestli mám 5 sekund zůstat dole, tak od toho slouží poznámky, pak samozřejmě váha. Co já tady chci velmi, velmi zdůraznit, neberte prosím ten deníček jako něco, co musí se prostě zlepšovat jenom váha. Progresivní přetížení můžete udělat třeba přidáním opakování, můžete to být tím, že ten sval líp cítíte, může to být zlepšenou technikou, takže prosím vás, dělala jsem takový chyb v minulosti právě jenom kvůli tomu, že jsem se neustále snažila jenom zlepšit ve váze a všechno ostatní jsem ignorovala, takhle by trénink fungovat neměl. A proto jsem i chtěla, aby tady nahoře bylo tady to, kde se můžu zlepšit. Jo, takže to jsem vám tam chtěla nechat tady nahoru, tak si napíšete, jaký trénink to je, jaký datum to je a činečka, no, činečka. Současně jsem chtěla, aby to byla kroužková vazba, protože přesně si to můžete takhle otočit, na něco položit a psát. Není nic horší, než mít nějaký blok, jako jsem měla takový bloky, které se vám neustále zavírají, ale prostě potřebujete psát, teďka už máte rozklepanou ruku z toho tréninku a potřebujete psát. Ty stránky jsou oboustranný, takže těch tréninků se vám tam vejde dvakrát tolik. Tady na závěr tak máte takové poděkování a stejně tak v úvodu, tak se tam můžete napsat, komu ten zápisník patří. V úvodu tak je ještě takový poděkování za to, že jste si ho pořídili. Takže já doufám, že vám bude dělat stejnou radost
jak bude dělat mě. Já už se strašně těším, až do něj smočím tušku, až se ho vemu na tréninky a doufám, že i vám se bude líp. Kdybyste to někdo dělal tak, že jako třeba to dělám já, že já jeden ten tréninkový plán jedu třeba 8 týdnů nebo 4 týdny a pak třeba udělám nějaký malý obměny, jo, myšleno třeba místo takovýhle uchopu udělám takovýhle, jo, nebo něco prostě takovýhleho, tak já třeba to dělám tak, že si napíšu, vypíšu celý ten trénink prostě sem, vypíšu si ho, pak si nechám záměrně 4 stránky volný na ty 4 týdny a napíšu si druhý trénink. Jo, a takhle se postupně prostě k tomu vracím. Nebo teoreticky, podle mě, pokud máte někdo třeba 5 cviků na trénink, tak se sem můžete vecpat klidně i 2 tréninky na tu jednu stránku. Takže, já jsem tak vděčná, jako fakt ani netušíte a ještě jednou vám strašně moc děkuju, tady to celý je jedna velká cesta, která teprve začíná a já mám takových nápadů a strašně moc se těším, že u toho budete se mnou.